Já jsem špenátek a jsem tady. S traktivem. Já jsem... On nechce být odhalený. No. Tak jdeme. Prosím, dejte mě odběr. Jo, dejte mu odběr. Já začínám, víš. A dejte tady Draktrivovi A Laurigos taky odběr, jo. Aha. Protože aby měl 100 000, aby měl YouTube pardon. Víš jo? No. Jdeme hledat. Jdeme hledat kurky s malinovkou. Co to je? To je někdo asi... Hele. Helikoptéra. A jo. To je helikoptéra. Počkej. Brno. No. Jdeme hledat další. Co zahodíme? Dej mi to. To dáme do muzea. Protože to je fakt zácný, tuto helikoptéru. Takže hledám další věci do muzea. No, zkusíme něco najít. A jo, tady je nějaká kytička. Ty podle mě někdo bude ještě nějaká věc. Protože jsme v Česku, kdybychom byli v Albánii, tak tady... Hele, tak tohle dáme taky do muzea. Kamínek. Takže mám asi Jdeme ho vystavit tady. To je zácný kamen z roku 1980. Takže jdeme hledat další. špenátky. Jo, špenátky, že jo. Hele, jahoda. To si dám do svého bříška. Je tak to je spálená. Spálená okurka. Hele. Další věc, kterou dáme do muzea. Kde jsi to vzal? Tady na zemi to bylo Batman. Kam Batman? Cože? Počkej, to tady To je mega dobrý. Dáme si to taky do muzea. je jako, že někdo hází. Tím dohází z okna, kamo. Kamo. Rohlík. Další věci. Nějaký tekutý. Něco tekutýho. A to je co, jo? Vypadá to tekutě. Bylo to tekutý předtím. Tady někdo asi... Tohle taky dáme do muzea. Nějaká krev. To je krev a... Ne, to není krev. Kde se tam vzal ten? No, Batman, kámo. Nevím, jak se tady mohlo A ta helikoptér. Helikoptér. Jdeme další věci. Jestli tady něco ještě bude zajímavého. Není. Jdeme na jedné místo. Pojď. A sakra. Pán. Jdeme. Hele. Kytka. Víte, ona tam... Dáme taky do muzea. Co je to? Porystaven. Ty určitě bude zmije obecná. Tak jdeme prozkoumávat, co jsem dělal vždycky. Jak máme křoví. Já jsem to dělala jako malej, takže... Já miluju les. Liška obecná. No to je jako štípe. Jdeme radši na jiné místo. Tam jdeme. Tam je nějaký pán. Jestli se tady bude zase nějaký Stranger Things, tak... Hele, kam co to je? Co je za kytku? To je kopřiva. Ne, to není kopřiva. Napište do komentářů, co to je. Je to píchlavý, jak debil. To je slovník. Kámo, ale fakt není to pichlavý celkem. Prostě tady další. To je podle mě locika kompasová. Jo, to je locika kompasová, píchá to, no. Život. Hele, tohle je oves, kámo. To je oves. To je jasný oves. Obec. Hele, hlína. Hlína. Vem si to. Co ale mramenců?
Tam jsou mravenci. No. A je. My jsme si... Mravenec obecný. Tady máme lidi. Hele, další sbírky, kámo, tam budou. To je... Já si myslím, že to je prostě nějaká veverka. Kámo, to je locika kompasová. Ne, to není locika kompasová. Kámo, to jsou lidi, že? Tady do přírody hážou odpadky, kámo. Jsou fakt zrůdy. Jo, to jsou fakt jako... Dívejte na to. Co to je? Já vůbec nevím, co to je. Tak, jdeme na další. Hej, tady... Hej, nebyla do toho. Nebyla do tohohle, proto to se jinak zničí. Takže... Hádej, co to je za kytku. Je to tady napsáno. A jo, tady je to napsáno. Vyburnun... Přečtěte se to. Vypadá jak nějaký král. Vyburnun plicanutun. Dartixe. Dartfix. Darfix. Brian, Dobrý den. máte hezkýho pejska. Kam normální pejsak. Yorkshire. No Yorkshire. včelka. Hele, včela obecná. Brian. No, Další do muzea. Jdeme si nabrat jídlo. Jen. Kámo, Špenátku. kámo, špenátek. To dáme do knihy špenátku. To dáme do knihy špenátku, fakt jako. Nech je. To je podle mě mravenec obecný. To je lesní. Teda mravenec lesní. Jsem se splát. Takže. Hele, sedmikráska. Obecná. Čekaj. To je jedovatá skyby. To není jedovatý. Pro hmyz, jo. Takže. Cítím tady slaninu. Cítíš slaninu? To je podle mě z tohohle. Zásobárna slanin. Oheň v zahradě. Je tady napsáno. Tam byla pěkná kráva. Jo, tam je i kráva, no. Krávy. Co to je? Nějaký krávek. Hele, tady jsme našli síkorku. A tady je kus mobilu. Tady je kus mobilu, kámo. Co to tady dělá, kámo? Ty. Co? Matička. A jo, matička. To je mat. Dáme taky do muzea. Jo, tak to. Nebo do knihy špenátu. Ne, tohle dáme do knihy špenátu, ale musíme to tady sem položit, protože to je moc nebezpečné pro nás. Au. Je to síkorka. Je síkorka. A tohle je co je? Houba. Tam je podle mě to hnízdo. To je houba. Hele, jak se jmenuje ta houba? Nevím. Napište do komentářů. Mě to moc zajímá. Hele, co to je? Matička. Napište do komentářů. Hele, elektřina.
Uka další. Hele, to dáme do knihy. Dáme do knihy. Tohle. Dáme do kapsy. Ale dřívko, kámo. Polož sem, polož se to. Jo, kámo. Dřívko. To sem patří. Počkej. Hej, tady máme místo. Tady je podle mě líkožrout v tomhle žije. Líkožrout. A mravenci. Mravenci v tom nežijou. Ty mají mraveniště. Líkožrout smrkový. Tady je. Chudák strom, ty ho ořezali. Jdeme. Jdeme na místo, kde jsme začínali. A to je tam. Tak. Žil. Jo. Darfixy. Darfixy. Neumím tvoje jméno říkat. Ach jo. Tady určitě něco bude. Hele, kamínky další. A to už máme. Darfix. Tady něco nebude. To je jaká houba. Brian. Dobrý den. Ne, jdeme sem. Jdeme sem. Hele, ovas. A jo? Hej, můžu být kamerán. Mám si tu masku, už to se. Takže, Vymíníme se, budu kamerán. O, jo, budeš kameraman. Takže. Dobrý? Počkej. Jo? Jo, že kámo. To je králík. Au, co to je? Drakryv! Cigo. Dobrý den. Dát věci, které jsme našli. A potom to vyhodíme. Tohle jsme našli. Ještě tu ten kusek jsme našli určitě. Jo. Co to máš? Takže helikoptéru jsme našli. Odkud jsme našli helikoptéru? My jsme našli helikoptéru. Helikoptér, Helikoptér. která už nedrží. Helikoptéra. Potom jsme našli Batman. Nevím, jak jsme mohli najít Batmana. Další jízdenku. No a to je všechno. A co ta matička? Matičku. Jsi zapomněl matičku. Ještě. Matička. Hm? A to je všechno.